Čusa, jsem Švrejka, dneska ještě vidíte z dalšího Minecraftu, ale i dneska rovnou vám na začátek krásně řeknu, že tohleto video bude taková bolest, to bude strašný. Dneska tu máme mapu, která se jmenuje Space Race a v této mapě bychom měli mít závod, v fozovkách závod, v parkouru, ale v takovém nevšedním páru, ale v takovém nevšedním parkouru, který jste ještě nikdy v životě neviděli. Tady ten parkour je dělaný s modem právě, který se jmenuje Create, nicméně ten mod vám ale přidává věci do Minecraftu. V tu něco ve stylu, že vám prostě se rozpohybujou bloky všude možně, jak chcete vy, aby to šlo. Což teda to třeba, tady to za chvíličku se roztočí samo o sobě, vidíte to? Takovýhle věci vám to prostě udělá, že vám najednou zjištění se prostě tady budou moc točit věci, takhle se vám budou moci točit takovýhle věci, jako je to fakt šílený, dokonce vám tady prostě můžou vyjíždět bloky ze stran, ze zhory, nahoru, no nepotřebujete k tomu žádný pěstný, je to prostě daleko jednodušší, ale je to prostě daleko šílenější, já jsem na to zíral, prostě se mi to strašně líbilo. Nicméně nikdo udělal ten mod právě udělal mapu, takže já jsem si říkal, hele, pojďme to vyzkoušet, schválně to zkusíme, jak to bude fungovat, jestli bych to třeba něco takového i já třeba dal a uvidíme, jak se nám to bude dařit. Nicméně věřte tomu, že já tady budu nadávat hrozně moc, protože to bude šílený, ale i tak lidi, pokud se vám bude video líbit, určitě like a když tady bude prostě přes 800 likeů, tak něco podobného třeba natočím s klukama. A nicméně, já už jsem si teď tady hodil tlačítko, jak si můžete všimnout, a hned se nám tady otevřely bloky a jo, už takhle krásně na začátek to musíme obskakovat, tak to bude úžasný. Takže hele, znova zapneme tlačítko, ať nám vejdou bloky, skvělý, a whoop, pěkně, a teď musím jít sem, protože tady teďko začalo takhle krásně výjíždět, jasně. Takže teďko musím asi přeskočit, nejlepší bude přeskočit na ten další blok, ne? Takže znova tlačítko, paráda, má pokolikátý už to tady teďko krásně dělám, to je úplně šílený, takže sem a teď jenom sem, jasně. A teď já musím vyskočit tady na tohleto, aby mi to krásně vyvezlo takhle nahoru a můžu tady takhle vyskočit na tyhle ty bloky, paráda. Tady máme další button, takže můžeme takhle krásně zase skákat a víte, co je akát nejhorší, že vlastně všechno musím potom dělat úplně totálně odznova, pokud to totálně celý podělám, což prostě bude skvělý, moc to despavnulo. Já musím se dostat tamhle. Takže to bude prostě úplně totálně úžasný v tom, že já to budu muset dělat takhle celý odznova a nebo maximálně napadlo, že bych mohl mít jako teleportér, jo. Tady máme nějaký. Dobře, tak já jsem si myslel, že ten teleportér bude fungovat trošičku nějak jinak. Třeba jako, že mi to poustne někam, kde byl nějaký třeba checkpoint, že ono to vypadá, že tady žádný checkpointy teda nemáme. Takže to bude vážně úžasný. A nebo to bude třeba potom, že třeba budeme v jiný lokaci, tak tam teprve dostanu nějaký checkpoint. No, nicméně uvidíme. Nicméně se to zase vrnou, ale pojďme to tady jako krásně obskákat. Jinak lidi, pokud si na to vzpomenu, tak mapu byste měli mít samozřejmě než tak v popisku videjka. Nice, jsme teda někde jinde. A zkuste si to sami. Je to vážně těžký, takže jo, zkuste to. Jinak tady koukám, že teda musím skákat po nějakých trubkách nebo po čem. Jasně, teď už teda to nemusíme dělat úplně od začátku, což je super. A můžeme to normálně takhle dělat jenom takhle podle těch trubek, jo. Ale problém je, že já teda nemůžu takhle tohoto přeskočit, protože já to musím vyskočit až tamhle, jo. OK, dobrý. Skočili jsme na trubku a teď musím asi na tuhle trubku, jasně, takže jsem teda konečně tady na tomhle tom. A nebo kam tečko? Jasně, já musím sem. Jasně, jdeme pokračovat dál. Tlačítko? OK, takže pozor, tady už zase jako jedeme někam jinam, ale vypadá to, že musím se dostat momentálně sem. Jasně. A tady se mi to takhle krásně zase otevřelo. Jo. OK. Ne! Tak to je skvělý. Tak hlavně, že jsem říkal, že tam. Kámo, neříkej mi, že tamhle checkpoint. To mi neříkej. Tak to dám vyzkoušet teda znova, no. Jako jestli se mi to tentokrát nepodaří, tak už jsme fakt jako asi jako celkem docela pouzí. No, musím si teda dát pozor na to, že tady to teda půjde. Jo, jasně. Jak když z toho slezu, tak automaticky to začne zajíždět. No dobře, takže já to musím teda nechat vyjet úplně totálně co nejvíc, abych jako měl co nejvíc času na to takhle krásně doskočit a jsme tady. Takže super. Super, toto jsme teda dodělali a jdeme teda do nějaký nový lokace. Zatím to takhle vypadalo, že tady bude voda, já jsem si teda myslel, že tam bude teda voda, ale nejspíš asi ne. OK, respawn point set, máme tady teda respawn, takže super. Nicméně tady teda, what? Jasně, já jsem si teda dal ten checkpoint, ale jako nechci nic říkat, teďko jako se mám dostat přes tohleto všechno, jenom pomocí toho, že teda budu skákat tady na tomhle tom zeleným, jo. To si se mě děláte srandu, ne? Jako, já jako, jak tohoto mám sakra, skvělý, jak tohoto mám kámo sakra dávat? Jak to tu mám, prosím tě dát? Prostě, jak prostě jednoduše, jako, chápu, že se tady budu muset jako vyhybat, ale hlavně nejhorší to, že, kámo, no, já ani nevím, kudy mám jít, tudy ne, no, tak to je skvělý. Tohle to bude vtipný, hlavně nemám žádný zvuky, co je? No, já to zkusím třeba tentokrát, skvělý, tak tady tudy asi ne. Pojďme to zkusit teda tentokrát tady tudy, no tak, ale já se tam ani nedostanu. Kámo, jsem tady, prosím, řekni mi, že to přežiju, what?
Jak se to tady točí? Dostal jsem se dál. Chceš mi říct, že jsem toho hned prošel? Počkej, počkej, počkej. Můžu vylézt nahoru, můžu vylézt nahoru. Kámo, co se to tady teďko děje? Já vůbec nevím třeba, kam mám teďko momentálně jít. Počkej, nebo jsem šel špatně? Kudy mám teďko? Počkej, tam. Co? Zase tady mám úplně totálně jinou trasu. Kolik tady těch. Můžeš mi říct, proč to zase automaticky skáče? Je tady normálně, furt nacházím nový a nový cesty. To je úplně šílený. Počkej, co tady? Jo, vůbec, hele, teď se to zase točí úplně jinak. Jo, vůbec třeba teď nevím, kam mám jít, jo. Nebo ne, že kam, ani kudy. What, kámo, zase to otáčí celý. Kam jsem se teď dostal? Teď jsem zase zpátky, ne? To je nekončící bludiště, ne? Co se sakra děje? Hele, já jsem zase úplně někde jinde. Kámo, ne, teď jsem byl, tam nechci. Teď já myslím si, že jsem asi možná našel cestu už jak, protože tady teďko vždycky vidím, že se vždycky otočí o čtvrtinu. A vždycky musíte najít prostě cestu, jak se dostat někam dál. Jenže problém je, že to je teda docela dost jako chaotický. A vůbec jako nevíte, jestli se zrovna tam na tu místo, kam chcete, vy zrovna dostanete. Ale myslím si, že teďko jsem se dostal dál, hele. Paráda, vypadá to, že jo. A ká teda teď mi řekněte kudy, teďko, že tudy? Ježma, co je to tady? Z toho dostávám hity, ne? Nedostávám. Dobře, checkpoint, skvělý. Takže response set mám, jo. A můžeš mi sakra říct, co je tohleto za zónu? Kam se mám jako sakra teď dostat? Tudy. No to není vůbec vidět, kudy máte totiž jít. Se musím dostat nějak totiž nahoru, no. Ale kudy? To je teda fakt obtížný teda. Pozor, já jsem si říkal, že proč se mi sakra tady nic neděje, že nevím, kudy mám vůbec reálně jít. A já měl celou dobu mačkat tady jedno tlačítko, aby se mi právě tady něco otevřelo. No já jsem si říkal, sakra, díky bohu za to, že se mi tady něco teda otevřelo. Že konečně se můžeme dostat teda dál, což no problém je teda to, že spíš, že se tam vůbec jako nedokážu jako dostat hlavně. To bude jako asi něco z horšího, okay, už to jde teda zase dolů, takže prosím tě, dostaň se nahoru. Tak, skvělý, hele, tak. A rovnou vyskoč sem. Ono to ale nechce nahoru. Kámo, můžeš mi to vysvětlit? Hele, už to jede nahoru. Tak počkej, já si nechám takhle to vyjet nahoru. A teď, co jako? Dokáže mi tady někdo říct, co mám teď dělat? Jako dostal jsem se sice sem, ale to je jako všechno. Maximálně, že můžu jít tady na tyhle ty čestky. Ale v čestkách vůbec nic není. Proč mi tohle děláte zase? Ne, jezdí dolů. Ok, lidi, tak už jsem tak nějak plus minus to teda přišel, kam přesně bych měl teda doskočit. Prej tamhle, no tak to na to jsem teda reálně. Dobrý, já jsem si myslel, že to nedám. Dobře, tak jako parádička na jednu stranu. A teď se musíme dostat nějak přes tohleto, jo. OK, přes tohle. A teďko prosím tě, kam? Jako, nebo mám na tom jako takhle skákat, tak ne, nebo protože nic mě jako teďko nenapadá, kam bych měl jako jít dál po těch blokách. Jako maximálně, že mi to může stáhnout dolů, jako jo, ale to je jako maximálka, to jako to se mi jako fakt jako nechce nechat se stáhnout dolů, že jo. Kdo by to tak nechtěl. Tak se nad tím přemýšlel furt, kam bych jako reálně měl jít, ale nakonec si říkám, že tam tudy to asi prostě nepůjde, protože fakt to tak vypadá. Momentálně napadá, že bych měl jít asi tamhle nahoru, což teda reálně nechápu, jak se mám sakra tam jakože vůbec dostat, protože tohle to je jako strašně vysoko, ne? Kam já jsem se, že tam vůbec se nedostanu, to je fakt divný. Jinak tady máme, koukám, že šipku tamhle tím směrem, že mám jít, jo. Takže teď už snad jako můžu spadnout dolů, ne? A nebo taky ne, že jo. No jako těžko říct, že jo. Možná jsem měl asi na tu nedrčestku, teda skvělý. Dobrý, jsem teda tady a vypadá to, že budu muset asi nejspíš přeskočit na tu ender chestku, protože předtím se mi to teda podařilo, ale teda blbě jsem spadl, haha, teď jsem se tam dostal, skvělý, to ne, co je tohle to sakra za zase, za tady motající se bloky, no to je fakt úžasný, hlavně, že když mi to vždycky stáhne úplně a nemůžu se tam ani dostat, no to je fakt skvělý, takže přes toho to teda nějak přeskákat, no to teda potěž pán Bůh, já se musím dostat teda nejdřív tamhle, hele, hop, dobrý, jsme teda tady, teď se musíme dostat, no, počkej, já myslím, že teda tamhle někde, jo, takže, dobrý, dostal jsem se tam, takže skvělý. Takže jsme teďko tady. Nad sebou mám nějaký string nebo co? WTF? A teď předpokládám, že teda tamhle, jasně. Takže hele, sem se prosím tě na tohoto dostaň, nebo dostaň se spíš. Já nechci na ten string, kámo, ne. Žádná pavučina, nic takovýhle, prosím tě. Nic, prostě se dostaň tamhle, dělej. Tak, hop, a jsme tam, super. Takže jsme v pokračování. Šma, jak se to všechno hejbe. No to mi ani neříkej, že musím přes tohoto všechno, kámo, skákat. Protože si, no vypadá to, že jo, kámo. Ale tak dobrý, zatím to je v pohodě, jo. Zatím jako očekával jsem, že tadyhle ty pohybující se bloky budou daleko těžší, než jsem teda jako si myslel ještě, jo. Ale vypadá to, sakra, už jsem tam byl. Dobrý, jsem tam, takže paráda, konečně jsme tady. A co teď? Teď jsem se teda ocitnul úplně totálně, nevím kde, co to tamhle sakra za ty runy, to totálně nechápu, jak kdybych se nacházel teďko v Dumovi. Ale jo, teď mi teda řekněte, co sakra mám dělat. Vypadá to zatím, že musím teda nejspíš skákat po těch lanternách, abych se tam teda jako dostal. Jenže nevím, jak se dostat hlavně na tu první etury přes celé ty lanterny. Jasně. Takže tady máme teda první lanternu. OK. Přes kámo, neříkám, že se tam nedostanu. Co se sakra děje? Teď jsem se tady dostal.
dostal přes nemožné věci a najednou mi nedovolí se dostat na nějakou lucernu. Co to je? No, sláva, už jsem se tam konečně dostal. Tak jako nechápu, co to sakra byl za podělaný jump, no, takže to se mi taky moc nelíbí, jo. Řeknu vám, ty jumpy jsou fakt tady těžký, jak mě to fakt už mě začíná štvát, ale dobrý, jsme dál. Wow, co je tohleto? Jak mám tohoto sakra proskakovat? Tohle bude fakt ještě vtipný. Tohle bude ještě vtipný, lidi, jako jak jsem říkal, jako tady u tohle budu dneska jako hodně, ale hodně nadávat. Ale hodně nadávat. A bojím se z toho, že nakonec tohohle videjka bude třeba jenom jako jen pár sekund, jo, protože něco normálního z toho se stříhat, to bude jako fakt šílený. To se vám fakt jako přiznám, to bude jako něco šílenýho. Jinak neviděl jsem tady zatím žádný checkpoint, to se mi moc jako nelíbí. Jasný, konečně máme checkpoint. Děkuju. A co se mi teďko tady začne teda dít, když jsem dal tlačítko? I feel weightless. Nechápu, že jako cítím se... Tak to je mega hustý, takže my se celou dobu nacházíme v nédru. Wow, a tak to je mega hustý. Hele, skáču, musíme to takhle přeletět. Kámo, po takových meteoritech, že tady mám jako skákat, jo. No, že já teďko umřu, no. Skvělý. Ještě, že mám ten checkpoint, takže I feel weightless a dobrý, hele, já rovnou půjdu asi sem. Pak skákej, kámo, hele, hlavně skákej. Tak, teď se dostaň sem. To tebě se neskutečně, kámo, chceš mi říct, že já tady nemůžu vůbec skákat, ne? Ještě pojď, to dáš. Tentokrát doskočím až sem, teda zase jako předtím. Ale na. Dobrý, pojď. Hele. Dobrý, tak skákej. Aha, to je jak nějaká sonda, ty krásu, dělej, skákej nahoru, až tak, skvělý. To je takový zajímavý, že můžete skákat různě po blokách, jakože abyste byli prostě vejš. Ne, to jsem nedal. Dobrý, dostal jsem se teďko sem, vyskákej to tady nahoru, aha, super, teď jsme tady na tomhle tom a hop. A vyskákej to, dobrý, a hop, dělej, vyskákej to sem, a prosím tě, a hop, jsme tady, skvělý, prosím, checkpoint, je někde checkpoint? Ne, stand back, danger, a je, tam asi nemáme chodit. Ok, press button, coal output needed, my nemáme coal, počkej, už mám coal, ok, maybe I could use this coal somewhere, ale kde mám jako použít ten coal? To možná někde nahoře? Nevím, to budeme muset někde vyzkoušet, jako zatím ten coal jsem na nic nepřišel, kam bysme ho měli dát. Máme, koukám, že nějakou loď, tyjo. Normálně loď, která lítá sama o sobě, vidíte to? Protože já mám asi někde nějak jako vyskočit a potom z ní asi někam pokračovat. No jasný, hele, čuště na to, takže sem, skvělý, dobrý, tak pojď, tak taky ne, tak teď sem, jasně, ježma, co to je 05, 06, 7, 8, vtf, takže já si mám jako dostat tam nejdřív na tu jedničku, předpokládám, nebo jako co, ale dáme jedničku, jo. Aha, o cože já mám teďko přijít na to? Ne, celý od znova. O cože já jsem měl přijít na to? Přesně, kam jsem se měl jako, do jakých dveří prostě bych měl jít. Ale prostě, jim ty jedny jsou ty pravý. Takže my musíme prostě přijít na to, jaký jsou ty pravý lidi, jo. To bude hodně zajímavý. Tohle bude fakt vtipný. Protože já a přicházet na tohle, to fakt jako asi ne, no. Tak vyskoč, tak, skvělý, konečně. Ještě zároveň tamhle v dálce vidím nějakýho villagera. Trošku jako reálně nechápu, co to tady sakra jako máme, protože je villager. A 15 a dostanu jeden emerald. Ale dostanu jenom jeden, já si se měl legraci, takže já se musím dostat zase zpátky, abych získal jako ten druhý emerald, jo, abych to ještě jednou takhle vytradoval. No to je fakt skvělý, jako to jsme měli vědět už předtím, proč mi to neřekli sakra, že potřebujeme mít 2x15, no. Je trošku naprt, nicméně, my se tady takhle ještě teda seberem. Děkuji. 15 si chci, kámo, jo, prosím tě, 15. A máme 15, přesně. No, takže jestli mám teda těch 15 koulů, tak v podstatě ten kou tam teda můžu hodit a uvidíme, jestli to teda bude fungovat. Já si myslím, že bychom to měli mít takhle ty emeraldy. Ale lidi, rovnou se teda přiznám, že vlastně já jsem se musel kouknout teda jako konkrétně, jaký teda ty dveře to jsou, protože já bych takto fakt jako nepřišel. Je to teda sedmička, takže pojďme do sedmičky. Tady si to teda otevřem a nám se tady krásně otevřou takhle dveře. A proto jsem vlastně potřeboval ty dva emeraldy, jo. Já se fakt takhle přiznám, protože už jsem byl fakt v koncích, takže jo, hodíme to tam takhle krásně a vlastně by se nám měla otevřít. Podle mě rychle to pick up wrong item. Počkej, možná by se nám tady měly otevřít nějaký dveře, co jsem tak pochopil. Jo, ale otevřeli se dveře a tudy vlastně můžeme prostě potom pokračovat dál. Což jako je prostě super, jo. Vidíte, že to je docela jako jednoduchý. Dokonce tady můžeš takhle i otevřít nějak nebo s tím zatočit. Zajímavý, takže můžeš takhle i parkurovat dál. Dobře. Musím říct, že mě to ale hrozně baví. Jako takovýhle, jak je to prostě jako nastylovaný, že tady máte takhle ty jiný jako bloky zase. Tak to super asi už přeskočím a jak je to prostě super, to fakt se mi to hrozně líbí. Ale dneska si myslím, že to dneska asi ukončíme. Já bych to stejně na 100% nedodělal,
kdybych to dodělal, tak to bude 2 hodiny na 100%. Pokud se vám videjko líbilo, určitě hoďte like a my se uvidíme, když někdy příště u nějakého dalšího pokračování, třeba z nějaký takovýhle podobný mapy, protože to je fakt skvělý. Tak jo, mějte se zatím. Čus.